Dobrý. Ještě jednu. Ale chápem se, je to dobrý. No. Snad. Zkušební. Teď zkušební. Bravo. Ale rychlejší samozřejmě. No. Na ostro, jo teda. Dám go. Jdeš no. Já se začnu tady. Tak no. Jsi gola, jo? Se tlačí. Ty čo, tady budu potřeba hodně vody. Rebu vám dává křičové. Moje první volba jsou bláznivě nízké ceny. To je moje bábovička, ty pí. Různé druhy za 45,67 a Mercy Mix Chocolate za 140. Ale hlavně pro mě, aby to dělal technicky správně. Do piči, vole! My ho nahrávače dáváme to moc do prdele. Vodu.
To je fakt trošku. Thank you.